Strana 33, cvičení 2, přečteme si zadání. Doplňte chybějící čísla tak, aby byl výpočet správný. Vybírat můžete pouze z nabízených možností. Jedna možnost je navíc. Tak tady máme ty nabídky. Máme něco děleno dvěma, rovná se. Aha, tohle je nějaký rozklad jedno číslo děleno dvěma plus druhé číslo a tady je výsledek. Tak, čili rozklad, to znamená, která dvě čísla, která dvě menší čísla dávají jedno větší číslo, jejich součet a jsou tady mezi tím. Tak tady 24 tisíc, z čeho bych to mohl složit? Takhle bych to mohl složit, že jo? Takže 24 tisíc děleno dvěma rovná se 20 tisíc děleno dvěma plus 4 tisíce děleno dvěma. A teďka to je 1200 nebo 12 tisíc. Tohle je 10 tisíc a tohle to jsou 2000, 10 tisíc a 2000. Tak, tohle to je první. No a na to druhé, no, tak to byste si chviličku mohli přerušit video a zkusit sami. Já za chvíli to řešení ukážu, nebojte. Máte? Tak jak pak jste uvažovali? Číslo děleno 6 rozdělíme na děleno 6 plus děleno 6 a výsledek. Tak, mně se tady od začátku nelíbí těch 70 tisíc. Jo, to ani jako výsledek a děleno 6, to, by se, ne, to se nemá rádo. Tak, 78 tisíc je tady největší číslo a to bych mohl rozdělit na 60 tisíc a 18 tisíc. Takže 78 tisíc rovná se 63 tis, 60 tisíc děleno 6, 18 tisíc děleno 6, tohle je 10 tisíc, tohle jsou 3 tisíce, 13 tisíc. Řešení svítíme zeleně. I vy jste to takhle vyřešili, tak jestli ano, tak už chápete princip pamětného dělení pomocí rozkladu.